Tak jako každý rok místní pobočka střediska volného času Lužánky, Liška, uspořádala prezentaci kroužků a aktivit pro mládež pod názvem Liška nikdy nespí. Mohli jste tu zhlédnout řadu výrobků dětí z jejich kroužků, ukázky jejich činnosti nebo ochutnout výsledky jejich kuchařských pokusů. Like fairy tales? If yes, clap your hands. Do you love them? Which fruit do you like? If you like an orange, clap your hands. If you like a lemon, clap your hands. If you like an apple, clap your hands. If you like grapes, clap your hands.
If you like strawberries, clap your head. If you like pears, clap your hands. If you like tangerine, clap your hands. Do you like the new train station in Bílovice na Svitavě? Do you believe in aliens? If yes, with your hands. Are you afraid of spiders? If yes, shout. Do you speak English? If yes, clap your hands. Do you watch TV? If yes, stamp your feet. Do you like books? If yes, clap your hands. Do you like frogs? If yes, stand up. Čím to děláš? Ano, obinadlem, správně. Není to obvaz, je to obinadlo. Kdo si myslí, že je na kdo tu špínu? Kdo si myslí, že je na kdo tu špínu? Kdo si myslí, že je na kdo tu špínu?
prohloubí nebo Alena? Super! Tak jo, vidíte ten krásný klobouk, který si můžete potom přijít pro výhodu podrobněji. Bohužel měl bych čas na propracování svého modelu, ale myslím, že tady bude jednoduchá odpověď, že jde o kočku šplíku. Tak i na co to baví nám zašívání? No, máme tady vítěze.
A možná se budete trošku divit, ale z 26 bodů vyhrálo pánské dno Vojta a Šepa. Krásné, dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Vítám vás tady vlastně u představení projektu Mlýnského ostrova. Já bych chtěl tady přivítat mého kolegu místostarostu, pana Petra Novotného a pana architekta Pekára z PP Architekt, který nám vlastně to všechno projektoval a dělal vlastně, vytvářel i tu prvotní studii. Jenom na začátek trošku k té historii, tak určitě každý ví, že de facto někdy před 4-5 lety jsme řešili vlastně koupě toho Mlýnského ostrova. Řešili jsme, že bychom samozřejmě, že obec nemá žádnou rovnou plochu, líbil se nám celý ten areál, takže nakonec od pražské firmy se nám podařilo ho koupit. Je tam také vlastně vodní elektrárna, kaplanová turbína, která nám vlastně vydělává i v rámci pak nájemních nějakých prostor. Nicméně nějaká vize zastupitelů byla, zpracovala se vlastně územní studie, kde původně vlastně v těch objektech měly být de facto nějaké komerční pronájmy, služby, a vlastně v celém tom areálu pak měla být samozřejmě hřiště, zeleň a volnočasové aktivity. Zhruba z 50% se nám to pak vlastně de facto vyplnilo a museli jsme samozřejmě některé věci ohnout, tak jak se to prostě dělá, protože jsou zde možnosti různých dotací, protože revitalizace celého ostrovu nám vycházela ještě před covidovou dobou zhruba na nějakých 280 milionů a to už se nám zdálo docela dost a při dnešních cenách, kdy během 2-3 let ty ceny šly de facto dvojnásobně, někdy trojnásobně nahoru v některé materiály, tak prostě jsme nebyli schopni jakoby obec to vyfinancovat sami. To znamená, že jsme hledali dotační možnosti a naskytl se dotační program v rámci obnovy jak v Brownfieldu, to znamená z národního plánu. Takže jsme nad tím sedli a vymýšleli, jaké jsou možnosti. Jedna z možností byla, že by se ten areál zrekonstruoval, ale tam jsme zjistili, že v rámci rekonstrukce by nám přispěli vlastně na zmodernizování té budovy pouze v rámci uznatelných nákladů zhruba do 40%. Ale pak druhá možnost, na kterou jsme vlastně přišli v rámci jednání s Ministerstvem pro místní rozvoj, s kterým jsme byli vlastně v kontaktu, tak jsme zjistili, že druhá varianta je ten areál vlastně zbourat a postavit nový a tam nám jsou schopni dát až 90% vlastně veškerých nákladů, protože tu budovu postavíme vlastně znova a de facto ty úspory, které tam budou, tak budou de facto na všem. To znamená, že jsme se dohodli, pojďme do toho,
Vzhledem k tomu, že ta budova se bourá a bude se stavět znova, tak si ji můžeme vyprojektovat za prvé tak, aby jsme, nebo chtěli jsme tak, aby se zachoval ten původní obal a design té budovy. A výhoda byla ta, že de facto v té staré budově v rámci té rekonstrukce bychom museli nechat ty betonové sloupy, které nám vlastně dispozičně dělají vlastně problémy, aby se tam podařilo něco vyprojektovat. V případě, že je to nová budova, tak si s tím architekt mohl pohrát. A vzhledem k tomu, že ten dotační program, v případě, že nám vlastně Evropská unie na to dává peníze, tak samozřejmě tam nesmí být žádná velká hospodářská činnost, maximálně z 20%, a ze zbytku to musí být takzvané bohulibé činnosti. To znamená, že jsme se zastupitelé dohodli, že by jsme rozšířili, protože kapacitně do budoucna možná základní škola nebude stačit. Už teď jsou problémy, když jsme to konzultovali vlastně s panem ředitelem, který je zároveň radní a zastupitel, že už teď má problém, že využívá na kmenové třídy, které vlastně by neměly být využity, to znamená, že potřebuje už rozšířit. A samozřejmě ta demografická křivka, vidíme, že ten prostor tady je. A další z věcí je, tak samozřejmě my jsme jakoby spádová obec a obrací se na nás občané nebo de facto vedení z Řícmanic a i z Babic, jestli bychom vzali vlastně jejich děti do naší školy. Což v této situaci teďka není možné, protože jsme rádi, že pokrýváme vlastně naše bílovické děti, ale samozřejmě do budoucna bychom jim byli schopni možná nějak víc říct, a jedna z možností je i vlastně vybudování tříd v tomhle míně. To znamená, že v prvních čtyřech patrech bude škola a pak jsou tam další dvě patra. To znamená, že zase jsme vymýšleli nějaké bohulibé činnosti. Jedna z nich vlastně je, že bychom přesunuli i základní uměleckou školu Šlapanice, vlastně, která využívá základní školu a prostory tam, tak by měla prostory tady v tom mlýně. A další možností je, kterou bychom chtěli vlastně využít v rámci té dotace, tak přesunout vlastně příspěvkovou organizací Jihomoravského kraje, a to je volnočasové středisko Lužánky, kteří jsou v komerčních prostorech. To znamená, že bychom je přesunuli vlastně k nám tam do mlýna. No a nahoře jsme říkali, že bychom využili, aby jsme tady měli reprezentativní nějaké prostory na různé přednášky, konference a další tyhle ty možnosti společenské, plesy a tak dále. Takže nahoře vlastně, kde bude i hezký jakoby výhled z toho šestého patra, tak tam by byl vlastně takový malý konferenční sál, nebo je vlastně aula. Samozřejmě k té škole, k těm čtyřem patrům, tak když se vrátím teď zpátky, tak v přízemí by byl malý gymnastický sál, neboli tělocvična, bylo by tam nějaké šatny, zázemí, kanceláře. V tom prvním patře by byla vlastně škola nebo třída vlastně předškoláků, plus samozřejmě ty odborné, výtvarné a tak dále, ty učebny. Pak ve třetím patře by byly tři třídy první třídy a ve čtvrtém patře by byly tři třídy vlastně druhých tříd. Pak už, jak jsem říkal, v pátém patře by byly Lužánky a základní umělecká škola a v šestém patře by byl teda konferenční sál, který by byl vlastně přes celé patro ještě s nějakou menší společenskou místností. No a samozřejmě škola potřebuje i výdejnu jídel, to znamená, že když vám pak tady předám slovo panu architektovi, tak ten vám pak to potom popovídá ještě a řekne, vám ukáže přímo, abyste měli možnost to nějak vidět na vizualizacích.
tak vlastně tam máme tu ten náhon, kaplanovou turbínu a na druhé straně, kde to mají teďka pronajaté vlastně archeologové, tak by ve spodní části by byl vlastně do budoucna plánovaný mini pivovar s hospůdkou malou a nahoře nad tím by byla vlastně výdejna vlastně školní kuchyně pro ty vlastně třídy prvňáků a druháků, které by byly. To znamená, že by vařilo se na staré škole, nebo na staré, na vlastně tam, kde je základní škola a vozili by se jídla vlastně semka do výdejny, kde by se vlastně vydávali, umývali, byl by tam vlastně kompletní jakoby servis. A dole, jak už jsem říkal, tak v rámci toho, že tam může být 20% hospodářské činnosti, tak nám to krásně spadlo vlastně celý, že se podařilo, že dole by byl vlastně obecní mini pivovar s tou hospodou, s tím, že tam plánujeme, nebyl by to žádný nějaký velký mini pivovar, byl by tam, když by se tam vařilo to pivo, tak by to bylo tak, aby se spotřebovávalo vlastně 80 až 90% v té hospodě, maximálně dováželo někam do jedné, do dvou malých hospůdek. A bylo by to, chtěli bychom to tou formou, teďka to všechno vlastně namýšlíme, řešíme, dáváme dokupy s tím, že by to byla jakoby akciovka, kde by zhruba 65 až 70% vlastnila obec a těch 30% vlastně té akciovky chceme nabídnout vám, občanům Bílovic, abyste si koupili vlastně akcie a byli podílníci toho vlastně bílovického mini pivovaru. To znamená, že pak můžou být valné hromady, tak jak třeba v Postřižinách. Takže takhle je nějaká jakoby vize. Tyhle dvě budovy už jsou vlastně vyprojektované, máme na ně vlastně pravomocné stavební povolení. Teďka de facto do 20. dubna jsme podávali žádost vlastně o dotaci. To znamená, že teďka všechno kontrolují, čekáme, jestli nás s něčím vyzvou na doplnění, tak budeme samozřejmě doplňovat a v rámci zhruba července, srpna bychom měli mít nějaké rezumé, jestli jsme byli vybráni a získali jsme tu dotaci. Celková, ještě jsem řekl tu cenu, celková cena vlastně tohohle z toho díla je nějakých zhruba 220 milionů bez DPH, s čímž naše spolúčast obce by byla v rámci neuznatelných nákladů zhruba 8 milionů. Zbytek by bylo financováno vlastně v rámci dotačního programu. Teď jsme ve fázi teda, že čekáme, jestli dotaci dostaneme. Je tam velký vlastně příslib, protože těch velkých projektů, které jsou v rámci České republiky, není moc a je tam velká pravděpodobnost vlastně, že bychom mohli v rámci Jihomoravského kraje, který jsme jediní, který jsme stihli vlastně tento brownfield podat, tak bychom měli uspět. A v případě, že samozřejmě tušíme, že bychom mohli uspět, tak neleníme a musíme samozřejmě pokračovat dál. To znamená, že v následujících dnech bude vypsáno výběrové řízení na bourací práce, protože to musí všechno samozřejmě navazovat, kde bychom měli vybrat pak dodavatele, vlastně, který nám vlastně ty objekty zbourá. To by mělo být zhruba někdy předběžně mezi zářím a listopadem. To znamená, že v tuto dobu, jestli všechno proběhne bez problému, by se měly tyto objekty vlastně oba dva zbourat. A samozřejmě mezi tím bude probíhat výběrové řízení na dodavatele prováděcí dokumentace, kterou samozřejmě teďka nemáme, to by mělo být taky někdy zhruba do listopadu a mezi tím už bude vybíhat výběrové řízení na dodavatele stavby, který by jsme ho chtěli vybrat nejpozději do konce února příštího roku, tak aby mohli zhruba v březnu příštího roku začít stavět. Tam je, proč je to tak všechno jak samozřejmě naskládaný, tak
samozřejmě celý ten dotační program je rychlý a my musíme mít postaveno do prosince roku 2025. Tak z toho důvodu, aby se to všechno stihlo, tak my už musíme teď dělat kroky. Samozřejmě všude máme klauzule, že v případě, že tu dotaci nedostaneme, tak se výběrové řízení samozřejmě ruší. To znamená, že to v případě, že nedostaneme dotaci, tak to nebudeme bourat. Ale jak už jsem říkal, je tam docela velká pravděpodobnost. Takže to se jedná ohledně těch dvou budov, které tam jsou. To je pro vlastně vaši hlavně informaci, protože to už je podané. Zastupitelé už to dávno vlastně schválili a muselo to být opravdu tam, jako jsme si nemohli nějak moc vybírat a museli jsme udělat to, aby to, co jsme, to co nás jakoby do budoucna, když jsme možná řešili, což je ta škola nejvíc, protože teď to řeší všechny ostatní okolní obce a i města. Na Jižní Moravě je s tím velký problém, že nemají kapacitu vlastně žáků, takže toto a plus jsme tam řešili všechny tady ty další bohulibý činnosti, který máme, plus tu hospodářskou činnost. Takže to je informace pro vás a teď hlavně to další hlavní gro, který tady máme, tak je, že pan architekt Pekár zpracovává územní studii kompletně celého území toho mlýna. A my samozřejmě na základě už té územní studie, kterou máme, tak v ní nějak pokračujeme dál. To znamená, že mělo by tam být, protože lávku přes řeku už máme, tak vlastně od lávky vlevo by mělo být nějaké, to vám pak tady řekne, já vám to řeknu tak jakoby zhruba a pak vám to asi popíše pan architekt tady a ukáže přímo vlastně na tom projektu, kde co by bylo, takže tam by mělo být nějaký ideálně vedle té lávky na tom prostranství nějaký hřiště pro menší děti, ale ne úplně jakoby malý, mělo by tam být, ideální by bylo využít vlastně ten náhon, který je, tak s tou řekou. Takže já jsem říkal, hele, pojďme udělat do toho náhonu jakoby mlýnský kolo, který by nabíralo tu vodu a pak by tam byly takový, jestli jste někdy byli na Dolní Moravě, jak jsou ty mlýnky pro ty děcka s tou vodou, hrajou si různě toto, tak ty mlýnky by vlastně tekly a rovnou by protýkaly zase jakoby do té řeky. Jo, takže by ta voda krásně byla, no. Takže to je jedna věc. Pak samozřejmě by tam byla pro děcka nějaký menší, já nevím, horolezecký stěny, pak by tam byly nějaký prvky. To znamená, že od vás bychom rádi třeba slyšeli, jestli máte nějaký nápady na nějaké zajímavosti, které by tam mohly být. Samozřejmě bude tam nějaká odpočinková zóna, nějaký lehátka a tak dále, ale je to na vás, jako jestli přijdete s nějakým zajímavým podnětem, tak pojďme s ním sem. Pak samozřejmě, když se posuneme dál, tak tam u toho, v rámci toho mini pivovaru bude nějaké sezení, bude tam možnost nějaké parkování, chceme tam přesunout pak náš vlastně multifunkční, multižánrový festival Bílovickou křižovatku, kterou chceme přesunovat tam, takže tam vlastně už budeme mít vlastně i to zázemí k tomu vlastně udělaný. Pak, když postoupíme dál, tak tam vlastně chceme dvě velké multifunkční hřiště s tím, že jedno, jsem říkal, že by nebylo špatný, kdyby bylo příprava třeba i na nafukovací halu, jo, příprava, že kdyby se to podařilo, tak by se tam mohlo využívat i třeba v zimě, jo, je to otázka. Pak samozřejmě by dál byl nějaký park, parkový plochý odpočínek, u řeky jsme si pak tam říkali, že by byl nějaký amfiteátr s ohništěm pro ty mladí, že si tam můžou donést pivo u vody, udělat si vohýnek, opít si špekáčky, jo, nějaký zázemí a vzadu vlastně pak, když dojdu k tomu splavu, tak nad tím splavem, jak tady bylo vlastně dřív, si říkal to Moravský Švýcarsko, byla tam nějaká ta plovárna, nějaký koupání, tak jsme říkali, že bychom tam možná udělali nějaký dřevěný mola a prostě udělalo se tam nějaký koupání nad tím splavem. No. Tady vidíme krásně, tady, kde by mohla být vlastně ta Bílovická křižovatka. Jo. Jak by ti lidé tam byli schopni rozprostřít, jak by to bylo to. Takže teď je na nás a respektive i na vás a chtěli bychom od vás slyšet, jestli třeba máte nějaké zajímavé podněty
co tam ještě zapracovat v rámci tady těch volnočasových prostě aktivit. Samozřejmě jsou tam ještě nějaké další budovy, jsou tam byty, které samozřejmě chceme zachovat, a pak je tam jedna budova, kde jsou v pronájmu vlastně jakoby kanceláře. A teď je otázka, se bavíme o tom, jestli tu budovu ponechat, která není úplně v dobrým stavu, anebo jestli ji zbourat a postavit, posunout ji, protože teď samozřejmě si s ním moc hrát jakoby nemůžem, a možná, že aj trochu zavazí, a posunout ji třeba někde jinde a postavit tam prostě nějaký, já nevím, tady spoustu lidí jezdí a chtělo by třeba, já nevím, nějakou saunu, výřivku nebo nějaký wellness, malý opravdu, jo, nic velkýho nebo něco takového, a to bychom byli schopni třeba někomu pronajmout, aby to provozoval, jo, a tak dále. Takže pojďme prostě diskutovat, pojďme si říct, pojďme sbírat náměty, ne teda moc dlouho, ale aby jsme měli aj jakoby samozřejmě nápady jakoby od vás, jakoby co by tady vlastně se dalo. Samozřejmě nás trošku teďka seřízla ta komunikace na Fignerově nábřeží, protože ta se teďka začíná nebo začala projektovat. Máme každý týden skoro schůzky vlastně na Susce. Tam jenom okrajově teďka, když jsme u toho mlýna, tak vlastně ta komunikace se celá bude dělat dvouproudová, budou tam prostě chodníky, od Sokolovny bude chodník vlastně na straně toho náhonu, vlastně vysutej na konzolách až, teď diskutujeme, že by byl až k lávce přes Ostrůvek, a pak se bude přecházet od lávky na druhou stranu a tam podél domů bude vlastně taky chodník až dozadu, až na Mladova, tak aby děti bez problému pěšky došly vlastně až na Mladova dozadu, a bude všude vlastně dvouproudová komunikace, budou to rozšiřovat, takže nám tam celkem dost ukrojí vlastně z toho mlýnu, bohužel padne za vlast i ten rodinný domek, protože teď tam řešíme vůbec ty sjezdy, protože ten sjezd, který do toho mlýna vlastně je, tak je vůbec nepoužitelný. To znamená, že řešíme nějaké možnosti sjezdu, a zase samozřejmě v rámci policie, kteří musí mít rozhledy, nájezdy, výjezdy, tak je to strašně složitý a zabírá nám to pak strašně moc jakoby místa a parkovacích ploch a tady toho, ale doufám, že se to povede, nebo budeme se snažit, aby se to co nejvíc, nejlíp povedlo a bylo to prostě co nejhezčí. My samozřejmě, když se bude stavět ten brownfield, ta dotace z toho brownfieldu, která bude vlastně, když to klapne všechno a budeme úspěšní, tak to bude od teďka bourání, že tento rok, ale od příštího roku, od března 24 do prosince 25, ale mezi tím bychom chtěli získat dotace i v rámci veřejného prostranství a zeleně. Chceme zkombinovat dvě dotace, protože tam jsme limitovaní samozřejmě, že maximálně na jednu dotaci můžeme čerpat pouhých 100 milionů. Takže my bychom potřebovali zhruba nějakých dalších 180-190 milionů, takže budeme muset čerpat dvě dotace, kde teda bude naše spolúčast zhruba 15%. Bude to víc než tady u toho, ale i tak si myslím, že se to oplatí, protože to vybudujeme prostě ten areál komplexně a pak už vlastně pro všechny se bude dál využívat v rámci volnočasových aktivit a i vlastně co obec potřebuje.